Berti. Co se stalo? Já jsem to zase urobil. Nezvládl jsem to. Jsem taký magor. Věrka, prepáč. Já to neurobím. Já si už nedám ani kvapku. Ani nemůžete, pán Martiniak. Alkohol vám způsobil velké problémy. Asi větší, jako jste předpokládali. Ano, máte cirhózu pečeně. Jedna kvapka alkoholu navyše a může to dopadnout velmi zle. Takže už aj mě to dobehlo. Ne, ne, nehovor, tak ne. To je dobré, Věrka. Pani doktorka, koľko mi ještě ostává času? Ak neprestanete piť, tak máte maximálně rok, dva. Rozumím. Ne, ne. Nie, nie, ty prestaneš. Budeme čakať na vhodného darcu. A dostaneš sa z toho, toto my zvládneme. Zase som vás všetky sklamal. Ja si tu pečeň nezaslúžim. Nech dostane niekto iný, lepší ako ja. Nehovor takto, prosím ťa, nesmieš takto hovoriť. Uvidíš, že toto zvládneme. Mierka, ja už som unavený zo seba, zo všetkých zlyhaní. Mama. Bude lepšie, ak tu nebudem. Pod so mnou, postarám se o tebe. Ne, já nejdem nikam. Zostanem pri ňom. Ty si ho opustil. Ale já ostanem pri ňom. Ostanem pri tebe. Láska.